hlavně veselý večer, vážení a milí televizní diváci. Po roce se opět scházíme v našem muzeu komiku. A já jsem opravdu rád, že po 10 večerů budu tady společně s vámi a s našimi komiky na jedničku. Úvodní večer patří oprávněně Vladimíru Menšíkovi. Byli tři Japonci. Jaksi, traksi, saxosone. Byli tři Japonky. Cipili, plim, pompone. Jaksi si vzal cipi, saxosone. Za týden na to přijde Bolek Polívka a hned po něm čerstvý jubilant Miloš Kopecký. Letos by mu bylo rovných 90. Ty kufry pošlete za mnou jako midkepek. Ano, samozřejmě. Po. A máme tady dvě dámy. Další jubilantky. Já vím, u dám se věk, jak si prozrazovat nemá, nesluší se to, ale pevně věřím, že Stella Zázvorková by ty své devadesátiny oznámila s gustem a Nataša Golová své letošní setiny určitě také. Běda vám, jestli něco rozbije. Ne, kde pak. Éru romantických, předválečných a protektorátních komedií nám připomene smutný komik Jindřich Plachta. Ale tohle je veliká krása. A po něm následují tři magistři humoru v čele s Jiřím Sovákem a za ním vlastně, dá se říct, dva vrstevníci. Luděk Sobota a Jiří Bimr. Desátý večer patří králům humoru, legrace a srandy Jiřímu Voskovcovi a Janu Verichovi. Za to slovíčko sranda se nebudu omlouvat, nemíním to udělat, ne. To slovíčko vymysleli totiž právě oni. Naše sestava je kompletní, úplná, věřím, že je skvělá a svého komika na jedničku si určitě najdete. Dámy a pánové, přichází Vladimír Menší. Přesně před rokem na tom samém místě, na tom samém parketu jsem vstal a říkal jsem, který to uhlavní přítel přišel na nápad, abych já, herec, dělal konferanciéra, zatímco konferanciéři si mě tady potom prohlížejí a vysmívají se mě. Podívejte se, já jsem se zapřísahal, že nikdy už. Já jsem se potom pořadu třikrát nervově zhroutil. No, nervově zhroutil. 3 dny jsem byl nezvěstný. Vladimír Menšík byl velký český charakterní herec a jeho tragikomická poloha byla neopakovatelná, jedinečná. Přesto faktem zůstává, že po dlouhé roky, možná po desetiletí, se žádný zábavný pořad České televize neobešel bez účasti Vladimíra Menšíka. A mohu vám říct, že dělat zábavu v televizi je řemeslo trochu ošidné. Komici jsou milováni, ale také rovným dílem nenáviděni. Jejich komediální kuchyně se často velice rychle okouká a já tvrdím, že televizní zábava hvězdy rychle dělá, ale taky na ně rychle zapomíná. Tak všechno, co jsem řekl, to prosím u Vladimíru Menšíkovi neplatí. Odej. Popelník nikde. Nějaká divná porodnice. Máňo, dělej. Já už tady se s tím. Doma sukničku máš spíchnutou na to tata, vygruntováno za půl hodiny a tady s porodem se ňáňáš půl dne. Pan Brejla, prosím. Prosím? Ano. To jste vy? Už je to. Blahopřeju. Ano. Máte holčičku? Co mám? Holčičku, jako andělička. To jakýho andělička? Sestřičko, já holek už mám 6, holku já nepotřebuju. Já potřebuju kluka. No, tak tatínku,
příště to určitě bude kluk. No počkejte, no chcete, chyba příště, protože já nemůžu dělat furt děti. Já mám 6 holek, proto potřebuji kluka a teď hned. Já to chápu, ta, ale... Ne, asi to dost dobře nechápu, že jste to pochopte, já jsem tam odvez Máňu. Rozumíte mě? A tak jsem si říkal, chlapče, že jo, konečně člověk by měl dědice, teda ne, že bych něco měl, no ale to jsi tak říkal, že jo, tohleto, najednou mám mít holku, ono, jestli jste se nespletla. Na tom sále je, jo, tohleto fofra tak dál, ono totiž mezi dětma není žádný rozdíl, já ho nedělám ani mezi dospělejma, ale přece jenom mezi holčičkou a chlapečkem, i když zpočátku zcela nepatrnej, jistý rozdíl tam je, tak co? Když dovolíte jeden osobní zážitek, před lety jsme točili doktorskou pohádku Karla Čapka. 3 venkovští lékaři, Vladimír Menšík, Lubomír Lipský a Petr Nárožný. Já jsem v jednom místě měl kolegům cosi vykládat a v ostrém záběru, aniž by mě varoval, mě Vladimír Menšík začal dávat z kušíku něco do úst. Myslím, že to byly švestky. Bylo to něco šíleného. Statečně jsem to vydržel a když záběr skončil, tak jsem myslel, že ho roztrhnu, že vybouchnu vzteky. Ale Vladimír Menšík mě uzemnil, předešel mě. Řekl mi tenkrát, Petře, prosím tě, tohleto nikdy nikomu nedělej. Jednak je to nekolegiální, nepříjemný a jak si určitě sám zjistil, když něco jíš, tak se moc špatně mluví. No řekněte mi, můžete se pak na něj zlobit? Já se vám musím přiznat, že jsem si tak pro sebe stanovil diagnózu, ale chybně. To, co jsem považoval za zdužené mandle, tak je vlastně švestko krční, ucpaný zhoda. Ne, ne, kolego, spíš bych soudil vzhledem k tomu, že jde o slívy, že se jedná o dusivou slivitýždu. Slintavku? Ní, slivitýždu. Ano, slivitýždu, ano, už rozumím. Páni kolegovi, já si vám v tento moment troufám odporovat a přestože zde nemám svůj přístroj na vyšetřování hrtanu, myslím, jak jistě víte, švestkopecko-ortohydrocentroskopo-elektrotelemagnifikátor, troufám si už v tento moment tvrdit, že se jedná o hrtanovou peckytýdu. Operovat? Myslíte operovat? V tom případě Vincku přinesem umyvadlo plné horké vody, abychom se mohli dobře umýt, protože při chirurgii je nejdůležitější samozřejmě kromě znalosti hygiena. Hygiena, kolegové. Já už se nemil, nepamatuju. A teď se společně vypravíme na Moravu. Kam jinám než do Ivančic, kde se Vladimír Menšík narodil a kde má dnes i své muzeum. Mimochodem, i z toho data narození si velký herec vystřelil. Kdo to zase otravil? No prosím. Tady Vyška, dobré jutro. Řekněte prosím vás Jardovi, aby šel pro ten auták sám, že musím dětskému doktorovi. Ano, ano. Vyřídím. K dětskému doktorovi? Co? Slyšel jsi to? To byl pan Liška, ne? To snad ne. Jardo! Co jdeš? Poslyš? Co koukáte, paní, proč neklepete? Ubohé dítě. A vy se styďte, slečno. Ještě k tomu datu narození, když Vladimír Menšík dostal občanský průkaz, povšiml si, že 9 v letopočtu jeho narození je nedbale napsaná a vypadá tak trochu jako 4. Okamžitě toho využil a o 5 se postavil. Časem prý podobným způsobem opravil i rodný list a od té doby v tom byl naprostý zmatek. Když se slavila oficiálně jeho 50, bylo mu vlastně teprve 45. A důvod? Jak se svěřili svému kolegovi, prý chtěli jít dřív do penze. Já si spíš myslím, že to byl jenom další Menšíku for. Mami, pojď do komory, maminko, rychle pojď se podívat do komory. Teď nemám co tady chcete? Prosím tě, Lenko, co je tam? Máma tě volá, neslyšíš? Kdo jste? Co? Fuj, to jsem se tak. A kdo jste vy? Ivančice mají slavné rodáky hned 2. Alfonse Muchu a Vladimíra Menšíka.
tomhle domě, přesně řečeno v jeho zadním traktu, se slavný malíř Srdce se Alfons Mucha narodil a dnes tady mají muzeum oba. No, se podíváme dovnitř. Tak tenhle úsměv známe, myslím, všichni důvěrně. A tady jsou jeho vysvědčení. Tak jaký je pak? Rok narození, no 1924, bylo původně to přeškrtnuté a opraveno na rok 1929, takže nelhal jsem vám. Vladimír už jako malý kluk miloval svět cirkusů, poutí, zábav a hodů a úplně jako chlapec začínal v hudebním souboru Adolfa Pišťeláka. Měl ho moc rád, často o něm vyprávěl. To byl sokolský sbor, široko daleko známý. Jeden nás bylo hodně dětí, takže jsme zpívali mnoho hlasně. Měli jsme na to zkrátka. A poprvé jsme vlastně zpívali, a to jednou, byli to nějaký vánoční, já nevím, koledy jsme zpívali nebo něco, se skrytým dirigentem. Pištělák měl ruku v sádře. A tak, aby jako nebudil takový, že co se mu asi stalo. A tohle to tak zůstal za portálem a bylo domluvený, že nám dá znamení. A my hned, ne se vám noviny. Tam už byli připraveni s těma novinama a tohle. To bylo v nějakém sále, v nějaký továrně, kde se zhromažďovali jinak, buď tenkrát ještě závodní den nebyli a něco tam taky dělali, buď jedli nebo já nevím. A tak tam museli odkrytit nějaký stolí a na jednom stole, který dali takhle na tom jevišti prostě doprava nebo doleva, stala taková lampa, co měla ze zhora hříbeček, ze zdola podpěnku takovou a ta lampa se sama od sebe jaksi furt rozsvěcovala, blikala tohleto a ty první řady tím byli doslova šokovaný. Vždycky se řekli, jako, co je znamení, tohleto, co sebou škubá, že nemám nic domluvenýho, tohleto. Prostě rušilo to, tam nachystaný Ada Pištěláku s tím. Nejednou inženýr toho podniku povídá, Kudláček, to byl udržbář. Herko, skočte tam, prosím vás, udělejte něco s tou lampou. Co to má takhle zdarma blíkat? To z Bůh darma myslel. Kudláček, děvče, pro všechno tam skočil a jen tam dal ruku, tak opatrně vzal ten prout a udělal. Ale tatínek Vladimírovu uměleckému rádění příliš nefandil, herectví vůbec nepokládal za solidní zaměstnání, navíc tehdy platilo mít hrát jako herec. Takže Vladimír musel pěkně na průmyslovku a potom nastoupil v Brně do strojírenských závodů a sléváren. Tady je prosím potvrzení. Dobrý den, já hledám rodný dům Vlády Menšíka. Vlády Menšíka? No, tady. Musíte tamhle doleva, tam je taková ulice, tu půjdete ne, ale ne. Půjdete tudy, doprava, úzkou uličkou nakonec, anebo jde to takhle přes no, tu. No, děkuju. No vida, tak tady je to správně. 9. října 1929. V tomto domě se narodil Vladimír Menšík. Ach jo, jo, jo. Tak už jsi starý Jando napravdě. No, jak se říká, mladý muž a starý musí. My již musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který bych k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Pani, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mě rozvrátil rodinu, no tak to.
A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil. Těch rošťáren, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne. Než byl raněnej u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Stella Zázvorková vzpomíná. Pro Menšíka a Sováka jsem byla něco jako starší sestra. Oni byli ti lumpáci vagabundus a já s nimi mnohé vydržela. Točila jsem s nimi, flámovala, žila. Tak jsem jim jednou řekla, chlapci, chlapci, stálo nás to hodně peněz, přišli jsme o zdraví i o pověst, ale byla to veliká legrace. Slíbil jsem jeho veličenstvu, že s těmito zmatky skončím. Svůj slib musím splnit. Ale jak? Tak. To mě dostal, já jsem pes! Karle! To je... To je hruza, no netahy mě, pust mě! Zavolej někoho! Halo! Halo! Mlí, já jsem pes, já, to je, no, nekoukejte na mě, pomozte mě někdo, no, no nevidíte to, když, já jsem pes, kde toho pajdo, pes. Vladimír Menšík šel za svým cílem dál. Na druhý pokus se mu podařilo dostat se na Brněnskou jamu a po absolutoriu nastoupil ve Vesnickém divadle v Praze. To divadlo opravdu bylo v Praze, ale soubor jezdil po vlastech českých. Právě tady ho objevil Emil František Burián a hbitě přetáhl do svého divadla v Praze. V tomhle divadle Vladimír Menšík nejen hrál, ale také zpíval, tančil, recitoval, protože Buriánovo divadlo bylo, řekl bych, komplexní. Byl tu vlastně šťastný, jak vzpomíná, a já jsem přesvědčen, že tehdy netušil, že divadlo nebude v jeho životě to hlavní. Že to bude obrazovka a film. Vy vám, pane komisař, není živu, není divu v takovém horku. Dovolíte? Mám masérský kurz. To chce dobře vydechnout. Osvobodit se od obepínajícího šatstva, tělu volnosti. Tak zní kategorický imperativ orientální školy. Paní, prosím, já znám tuto školu, pane komisař. Jaký omyl, tady nějaké nedorozumění, milostivá paní. Jaký jsem si teď vzpomněl, mám jistou neodkladnou záležitost. Milostivání, omluvte mě, prosím, pěkně. A vidím, milostivá paní, služba u policie, někdy, jak si řekl bych, tak neúprostná. Bylo mě potěšení, milostivá paní. Menšík měl srdce jako celý svět. Chodil se mnou do školy na jamu. Já si pamatuju jednou, no jak jsme tak neměli nikdo peníze a on najednou mi dal, nikdy na to nezapomenu. A dal mi 100. Já jsem říkal, ježiš, já nevím, kdy ti vrátím. A prosím tě, mě ji vrátí někdo jiný. To už tak je v životě. A byl tak milej, jako vůbec takhle se choval ke všem lidem, když potřebovali pomoc. Kdy přijde on, což já to vím, a v baru za spoustne dým. Co říká? No, prej, když baru housne dým. S kým? Ne, dým. Je tady zkrátka moc na hulíno. Vždycky měl takovou dobrou náladu. Já si nepamatuju, jak lidi jsou náladoví nebo ego. To on vůbec tyhle ty záležitosti. On byl jenom, on svítil. On svítil jako světluška. Vždycky bylo radost do potka. Na jaře chovám se půj jaře a každé děvčátko hned štípnu do tváře. Blondička hezká, tak děvče je jako drak, najde si jiného, mě vytře zrak. Filmových nabídek přibývalo a možná právě to způsobilo konflikt s jeho tehdejším šéfem E.F. Burianem. 29-letý Menšík po 4-letém angažmá odchází do hereckého souboru filmového studia Barrandov. Potřebuji člověka, který srší nápady. Scénky, situace, skeče, rozumíš? A potřebuji taky někoho, kdo by to uměl zahrát. Co? Co? Moment, Vili. Vidíš.
co mě hrál za všelijaký postavy, který jsem mu teda přidělil. Já jsem věděl, že ať je to role naprosto vážná nebo výrazně a na výsost komická, takže se Menšíkovi prostě v obsazení Menšíka, že se nemohu zmýlit, že on ustál každou roli. Není to? Strejda Karel. Vy jste fakt zvláštní rodina. A náš šťastný párek, no jen tak dál, děti. Doufám, že se budeme co nevidět, doktore, stěhovat. Poněvadž vlhko škodí lidskému organismu. Vlhko škodí lidskému organismu. Tralalala, abych nezapomněl. Milost paní je v čudu. Kdybyste náhodou potkali mouku s ušima, tak to je ona. Ahoj, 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 ahoj. Vladimír Menšík hrál ve více než 120 filmech. Jeho televizní vystoupení všechna dohromady, to je víc než tisícovka. A počítačová databáze České televize pod heslem Vladimír Menšík má 2906 stran. Počítejte se mnou, jeden tenhle balík má prosím 500 stran a všude Menšík. Menšík, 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 Menšík. Je jich opravdu 6. A 6 krát 500 je 3000. Vidíte, je to tak. Ladidy, co to děláš, prosím tě? Nazdar, koko! Znovu, žádný ušenej nespadl. Pardon. Vladimír Menšík žil na 100, ale možná na 200%. Před lety jsme točili, počasí nám nepřálo, a tak jsme v restauraci čekali. Tam měl jenom kávu a zmrzlinový pohár. Když už si Vladimír dával několikátý zmrzlinový pohár, tak jsem se ho zeptal, jestli mu tak strašně chutná. A on mi řekl, ale nechutná, Petře, ale já jsem zvláštní člověk. Já snad opravdu celý život jedu na 4. Když jsem pil, pil jsem rád pro radost a hodně. Škodilo mi to a tak jsem toho musel nechat. A začal jsem kouřit. Rád a hodně. 80, 100 denně. Škodilo mi to, tak jsem toho musel nechat. Dneska nás přivezli v 7:30 ráno, teď je 11 a já mám 8 zmrzlinový pohár. Mám zachlazený žaludek, není mi dobře, je mi opravdu docela špatně, tak toho asi budu muset zase nechat. A takhle je to u mě ze vším. Naštěstí pro nás nikdy neskončil se svým mistrovským vypravěčstvím. My jsme se dostali s Jiřinou Bohdalovou mezi Čechy do Vídně, protože tam se rekrutují vídeňští Češi, jsou nejvíc z Jižní Moravy, tak tam poslali mě. Oni jsou taky v Americe z Jižní Moravy Češi, no ale tak co? Tam je chladí, no. Teď jsme byli, bylo to ohromný prostě. Všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě, kde jsi jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. A tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, Schöne Katze, Puci, Muci. Prostě takový, no a potím obrázky, no ještě daleko zajímavější na těch obrázků, to vám konečně nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka, socialistického umělce, nějaký rakouský čuňačinky. Vladimír Menšík říká, že jel celý život na 4. Já tady mám diář s plánem jeho vystoupení, který dělal tehdy společně s Jiřím Sovákem, jmenoval se to Křeslo pro film. No tak je to měsíc srpen, 30 dní, 60 představení, dvakrát denně. No, nejel na 4, na 6. Klarinet a harmonika
Vladimír Menšík a Lubomír Kostelka byli oba Moraváci, velcí přátelé a kamarádi, kteří nejednu sklenku spolu vypili. Lubomír Kostelka vzpomíná. Když jsem v roce 1956 přišel do Prahy, byl už Ladínek v Praze zabydlený. Hrál v divadle E.F. Buriana, měl za sebou pár vystoupení v televizi a pár filmů, takže mě hned do té kulturní společnosti uvedl a samozřejmě mě všemožně propagoval. To Ladínkovo propasírovávání mého já dosáhlo takové intenzity, že jednou ve filmovém klubu se režisér Vorlíček Láďovi svěřil, že nemá pořád princeznu do filmu Tři oříšky pro Popelku. A Láďa mu povídá: Vašku, já bych věděl koho. A Vorlíček mu do toho skočil: Ne, Lubina já na princeznu nechci. Tomu jsme se s Láďou dlouho smáli. Já bych ještě jednou pozvedl čiči a připil na další šťastné roky vašeho manžela. Jsi strašně roztomilý. No, jenže já už budu muset... Já bych ti nalila ještě... Já už budu muset skutečně jít. Jen si vem, Vendo, jen si... Nevadí vám to, že vás tak brzo opouštím? Tak. Já bych si to... Děkuji, děkuji mnohokrát. Tak, panoušku, měj se moc dobře. Nazdar, shledanou. A Lucinko, na budži. Lucinečko, já skutečně přijdu. Já s tou svojí přijdu, aby to všecko viděla. Na vlastní oči, to vaše štěstí. Tu lásku. Tak, pá, Koukáš, že jsi měl v podělené chlebíček neúpadl, ty. Ty se schoval. Ty se budeš číst? Jo! Co jinýho mám dělat, když sežral všechny chlebíčky? To je tedy zajímavý. Tak my máme výročí svatby a on si bude číst. To je výbor. Cowboy James Lowe. Panousi. Já jsem tě jednou provždycky prosil, Lucinko, aby tohleto s mě už nikdy nedělala. To je taky zajímavý. Není to dlouho, co jsi se sám lísal a najednou na tebe nesmím ani... Já jsem se lísal. Tvá maminka mě chytla do sítě, jak rybu. Panousku, tohle jsi měl vždycky rád. Já jsem ti řekl, abys tohle mě nedělala, prosím tě, buď takhle schovaný, nejsem žádný ratlík, abys mě furt někde se trboušala za ušima. To je fakt. Já jsem inženýr. Ratlík nejseš, ty seš spíš... On si šel dvakrát pro všechny talenty. A byl i citlivý člověk a to je, myslím, to nejdůležitější, proč nám všem chybí. No tohle snad není. No to je nemožný. Tohle snad není možný. To je hrozný. Hrozný, Karle. Já jsem bez tebe taková nemožná. Já ani nevím, kde která věcička patří, víš. Tak, kytičky, Karle, kytičky, tvoje kytičky. Já jsem zalévala denně. Karle, dej. To jsi zalévala vermutem? Ostrý a často humor s příměsí sarkazmu Miloše Formana měl daleko k tomu dobráckému humoru Vladimíra Menšíka. Přesto o něm říká, Vladimír Menšík je genius. Patří do té svaté trojice vedle Vlasty Buriana a Jana Vericha. Všichni ostatní jsou pouze jejich apoštolové. Taxi! Já nejspěch, paní, my si spolu přece musíme něco vyřídit. Vidíš? A teď už mě neutečeš, ty. Jenom mrcho, moment, pojď. Miloš Forman obsadil Vladimíra Menšíka do filmu Lásky jedné plavovlásky. Obsadil ho ke dvěma nehercům a Menšíkovi se povedl malý zázrak. Nejenže se svým herectvím se trojice netrčí, nevyčnívá, přizpůsobil se svým kolegům, ale naopak jejich neherectví, abych tak řekl, pozdvihl k sobě. Holky, co když pro nás přijdou tancovat? Prosím tě. Proč by to nebylo možný, prosím tě? Co pak, jsi nějaký šereda? Ale, no, to nejde. To není možný. Tak to zkus a dojdi si pro některou. No proč ne? No. Sám na ten film vzpomíná následujícím způsobem. Říká, tenhle film
vlastně úplně poprvé pro mě znamenal něco jiného než kdykoliv předtím. Dosud jsem býval vždycky takový ten snadno použitelný čertík, který vyskočí ve správný moment. Tentokrát v Láskách mě začalo bavit herectví ve filmu. Jdeme? Co, jdem? Tak jdem, pojďte. Tak pojď. Já nejdu. No ty jsi se zbláznil. Proč bych se zbláznil? Přece tam nepůjdeme jak procesí. No my tam máme jít, dva. Pak tam jdete jeden. No počkej, jaký procesí? No. No tak holky jsou tři, my jsme tři, jaký to je procesí. No tak je přivejte se. No neblázní. No pojď sem, tak je přivej ty snad, ne? No buďte tři, nebo no tak no, jak, proč my dva? Já proč já sám? No ježišmarja, tak jdeme tři, to povídáme, pojď. No, já nejdu. Tak jsme jako Janci. Pojď. Kameraman Lásek a mnoha dalších slavných Formanových filmů filmového světa znalý muž Miroslav Ondříček o Menšíkovi řekl, kdyby Menšík uměl anglicky tak, jako mluví česky, tak má z Oscarů plot kolem zahrádky. Ale i u nás dlouho platilo, že cofem s Menšíkem to jeho herecký koncert. Zejména, když měl možnost pracovat s mimořádnými režiséry, jako byl například Karel Kachyňa, František Vláčil, Vojtěch Jasný, Jiří Mencl nebo Oldřich Lipský. No ne, to je báječné. To je výborné, to je naprosto dokonalé. Vy jste umělec, soudruhu řediteli? Soudruh také přiložil ruku k dílu. A ne, ne, já provedu jenom to technické. To všechno sochařské, na tom to je dílo našeho pana ředitele. No prosím, prosím, každý podle svých možností. No. Kružte. No, jak prosím? Kružte, ať je iluze dokonalá. Tak nemyslíte? Tak. Opravdovou encyklopedii, chcete-li učebnici humoru, je snímek Zdeňka Podskalského Světáci. Vladimír Menšík si v tomhle filmu nezahrál jednoho z těch tří slavných světáků, ale jeho milostná scéna s Jiřinou Bohdalovou patří k těm opravdu nezapomenutelným. Slyši si ještě jednou a musím to slyšet. Ach, ty jsi... Mrvíde. Span, a jaký je Bozencin medvídek, no? Jaký je? Jaroušek, roztomilý. Bozencin medvídek není roztomilý. Ožralej. To tak, ale hlavně chlupatej. Chlupatej, pojďže, on je chlupatej, ožralej medvídek. Tak co pak bude dělat s Boženkou? Peklo. Peklo. Tady umazané. To je detail, pojď sem, pojď. Jaroušku, takhle nemůže schodit. Pojď, pojď. Bořinka ti to vyčistí pěkně, no. Chlapečko, já by byl čistý. To tady mu. Pořádné. Peklo. Je, fotografuj, pozor. Lidi ptáček. To je noči, co pokud to rozdobná prdílka. Pudinka, pudinka. Moje pudinka. To není tvé pudinka, počkej. Počkej, počkej. Když jsem roztomilej chlupatej medvíd, co spolu budeme dělat? Co spolu budeme dělat? Manžel. Jaký manžel? Pojď sem, počkej. Pusť mě, manžel. Pojď, jaký manžel? Můj. To si neřekla, víš. Já jsem myslel, že přece tady... Prosím, pomoct si. Tam jsem... Pusťka. No já si snad z toho zblázním, já si zastřelím, ne tak dělej něco jako že nic. Co, hele, máte tady špajs? Ale pro tebe nemáme. Ty Jarušku, v oknem. Co? V oknem. Už se zblázním, já přece se nezabiju, prosím tě. Je tam řešení. Jo, tam řešení. Dělej. Jasně. Kde? Hele, moment. Co? Božka, že je tamhle to muzeum. No, je to muzeum. 70. léta ještě více upevnila diváčkou oblibu Vladimíra Menšíka. Tehdy točil zejména s režisérem Václavem Vorlíčkem a pod jeho vedením vzniklo několik zdařilých komedií. Jděte pryč? Nekoukej, já zhoď to triko. Povídám ti, zhoď to. Nedělej, Floria, zhoď to triko, povídám ti, nádo. Když byla stará herka, to jsem ti byl dobrý, víť? A teď bych na tebe nesměl ani šáhnout, co to? Dejte ty prostě pryč! Šuně! Ty jsi najednou nějaká fajnovka, no? Hele. No. Nemáš nějaký kýbl? Vole.
že to nedám, no, tak jo, ne. Na co Vladimír Menšík sáhl, to se mu dařilo. Ale nejraději ze všeho točil v televizi. Mělo by se nachystat pití. Prosím tě, jak můžeme chystat pití, když hledáme zuby? Jaký zuby? No tašinkovi, ztratili se a nemůžeme je najít. Nevzal je pes. Co to povídá? Já jsem se tady koukal na fotbal tepce, viď ty. No nemáš je v puse. A tím cifrám uchem, jo? Dej pokoj, těma to je blbost, aby za tím tvým hodně bezvodný. Co se ale... Ty myslíš, že dneska budou zajímat někoho tvoje zuby? Ani nebudu moc někoho zajímat, ať já tam vůbec a jmen ve nepůjdu. A co by si nešel? To? Co? Ještě si do toho plákej, prosím tě, já tam budu pro odtudu, ne? Budou mi říkat číslo, ne, potom? Tati! Já si nikoho nenechám, aby si mě na MNV dělal douchlaza. V roce 1978 říká, pro mne jako pro herce je dnes práce v televizi taková nejsvobodnější práce. Lze ji na místě korigovat. Současná technika mi jako člověku, který si je, abych tak řekl, sám sobě materiálem, dovoluje poodstoupit, podobně jako může sochař poodstoupit od rozdělané sochy. Prostě přestávám se cítit jenom jako taková ta plastelína. Má možnost uplatnit svůj názor. Co se mnou se v poslední době děje, já dřív jsem si něco napadlo, já to řek. A k tomu jsem ještě něco přidal, co mě nenapadlo třeba. Tak vzniká z věty holy věta rozvítá. Ale já teď, až slyším, co mluvím, tak teprve vím, co jsem měl na mysli. To není moc dobrý. S Menšíkem byla veliká legrace, kromě filmování, že? To už se ráno vcházelo do maskérny a už se vědělo, že tam bude jako nejméně půl hodiny, než nás nalíčí, že tam bude veliká legrace. Protože ten sršel a sršelvka, jakmile se řeklo stop, tak sršel ještě často stihnul pošpitnout něco v živým záběru. Hele, on, to je nějaký pán z Brna a on mi tady povídá, ta povídá, on do mě zrovna hučel, prý má nějaký známý, který jako nemůžou mít děti, teda on, ten mužský, nemůže mít. Ona jako by mohla, ale zase ne s ním, jestli mi dobře rozumíš. A tak se tak domluvili, že prý by potřeba nějakého zdravého člověka. On, když tady byl posledně, tak viděl ty naše děti, víš, a tohleto jako. Co tohleto? No povídám ti, on to byl nějaký blázen. Nakonec z mý hlavy to není, jestli prý bych ty paní to dítě neudělal. Ty prasáku. No počkej. Tak to, že jsi vzpomněl zrovna na tebe, co? No tady asi nikoho jiného takového neznáš, že jo? Ty jsi asi tady známý pěkný jako pěkný. Julčo, já ti jednu střihnu, ty z toho ode mě chtěla vědět, tak já ti to povídám. To není všecko. Prej by za to dal 5000 hned a potom... Co mě to chceš nabulíkovat? Jiný chlapi za takový prasečinky ještě platí a on ti za to bude dávat peníz. Ježišmarja, takových peněz. Já vím, že si často mnozí kolegové stěžovali, že od něj přichází repliky, které vůbec nejsou ve scénáři, že nevědí, kdy on skončí a kdy oni mají pokračovat a jak vůbec mají pokračovat, když jim neřekne repliku, na kterou se jejich naučená, připravená odpověď dá použít. Ale mě to naopak na Vladimírovi hrozně bavilo a dávala jsem si za úkol, že musím obstát, že nemůžu se dostat do těch řad těch stěžovatelů. Ale byla jedna komedie, kterou napsal pan doktor Plzák a on sám prosil, aby jsme neměnili text. A on se tak jako kroutil a nakonec on se to skutečně naučil. Ale nebyl moc spokojený a pak jednou přišel doktor Plzák na plac se podívat a on s ním vůbec nemluvil. Pro mě není rozhodující, že ty chceš do Rokycan. No jistě, to já chápu. Pro tebe to není rozhodující, protože ty chceš jet do Sedlčan. Ale o tom já právě mluvím. Jak je to možný, že čím dál častěji chcem každý něco jiného? Takže jen protože ty chceš do Sedlčan, já chci do Rokycan, tak pojedeme slavit štědrý den do Koněvůdské jeskyni, že jo? Jen protože to nechce nikdo. To je nějaká logika. Ty chudinko. Tak kde chudinka? Jak ty to se mnou chudinko, mluvíš? Co si to na mě pořád vymýšlíš? Kdo řekl, že... Kdo řekl, že chci jet do Sedlčan? Kdo to řekl? No ty! To meneš pořád jenom ty, co když já tam vůbec nechci. No, tak jdeme do Rokycan. Ale já tam musím. Jo, to... Víš, protože na rozdíl od tebe. Já mám srdce, víš? A mě mý hodný mámy líto. No to je ohromný, jenže ty máš srdce, jak já na ně nemám právo.
Jak to, že tvý mami je mě líto, je ti líto a mý mami ti není líto? Já to řeknu jinak. Tak ty máš právo, aby ti bylo líto tvý mami a mý mami mě nemá být líto. Ty myslíš, že já chci do těch Rokycan? Já cítím, že tam musím. On dokázal měnit i jako klasiky, že jo? I veršovaný klasiky dokázal si změnit. A to byl takový jeho živel, ta fantazie pořád jela na, ne na 100, ale na 300% u něj. Hrštěnka, tuplovaný knedlík, žádný provokace, boušku. Tak, co je, pardon. Ale Bohuši, už jsem viděl moc nadmutej Bernardinu. Dobře přežírán, ty. Tak to jsme měli dvakrát držkovou, dvakrát roštěnku a teď máme játra s rýží. Jsme v Brně, Veselá ulice. Zdá se, že jsme na správné adrese. My sedíme v brněnské kavárně Vladimíra Menšíka a se mnou je tady Menšík, ale Petr, nejstarší syn Vladimíra Menšíka. Pane Menšíku, kolik lidí už vám řeklo, vy jste strašně podobný Menšíkovi? No tak poslední dobou, jak stárnu, tak se mě to stává čím dál častěji. No, takže hodně, teďka už hodně. Vy jste byl s tatínkem do kolika let? No, naši se rozvedli, když mi bylo 5 let, jo, ale jelikož spolu udržovali takovej kamarádský vztah a tatínek měl rád děti a i vlastní, tak za náma jezdil jako do Brna dost často, no. A pak na studiích jsme spolu trávili hodně času, já jsem s ním, když byl na Moravě, objížděl ty křesla po rohosta a dělal jsem mu takovýho servismena. Takže vy jste s ním dokonce i profesionálně asi spolupracoval. Jo, na všech frontách. Na všech frontách. Já mám takovou prostě něco pořád nevyřešeného. Moje maminka mě vyprávěla, že v té porodnici jednoho dne, jak přináší ty novorozeňata, aby je maminky kojili a polaskali se s nima, takže najednou jedna paní křikla nebo zařvala dokonce: to není moje dítě! Teď všechny maminky koukali a ona: kde to je moje dítě? Teď tam přiběhli i primář, a paní, co tady vyvádíte, to je vaše dítě. Teď pojďte se, má cedulku na nožice, ona pá: cedulka je správná, ale dítě ne! A teď tam takhle povíkovala a museli jít do tohohle. Teď ty maminky nechtěly vůbec prostě dávat ty děti od sebe a pač neměli tuž, tak si vykusovali na ně znamení různě a takovýhle, aby si je... A ta moje maminka, jak mi to vyprávěla, tak já najednou po letech jsem si řekl, nejsem já vyměněný. Táta to měl tak naplánovaný, že si udělal tady šňůru třeba 14 dní po Moravě a sdělí se Slávkou Budínovou, ta vyprávěla o divadle jako velká umělkyně, Jirka Sovák o babách a táta o chlastu. Takže to byl velice takový tematický večírek, lidi to bavilo. Bylo zajímavé to, že já jsem ty vystoupení z toho portálu jako sledoval 3x za ten den a pokaždý jsem se prostě lohčil, protože on to pokaždý podal jinak. A... Ani jednou to nebylo stejné. Ani jednou to nebylo stejné. To znám již notáčku. No. Já jsem si vypěstoval takového sebekontrolora, totiž napadlo mě to v Ivančicích, to je moje rodné město, já vás zdravím, Ivančáci. Oni mi totiž připravili velice příjemné překvapení. Pač jsem velice skromný, tak se nebudu chlubit, co? Obdarovali mě. Já jsem tam přišel a za to jsem jim udělal besedu. No nevrzli si, zeptal se jenom jeden a tím to skončil. Ale dostal jsem od místního JZD dár takového beránka. A jak jsem tak mluvil a mluvil a kecal a kecal, tak samozřejmě nikdo z rodáků si neodvážil mě přerušit. A ten beran najednou asi už toho měl dost, udělal: ne. Kápám, co je? Nic. Mlčel jsem, on taky. Začal jsem: ne! Ten je ubečel k smrti, jedinej měl rozum. Vy jste byli obrovská rodina a on taky rád o těch strejcích a tetičkách a voříčmanicích, on o tom strašně rád mluvil. No, to je pravda. On měl tady fakt jako takový obrovský vztah k Moravě, k celé té rodině rozvětvené. Takže když tady byl třeba jenom ten týden, tak prostě věděl, že všechny musí v oběd a všechny volíbat a pro každého malinký dárek, jo, takže fakt to měl teda jako v srdíčku, no.
udržujete něco z tradice tohoto velkého herce? Před dvouma rokama jsme kluci a hraju celý život fotbal, sportuju. Táta měl fotbal taky rád, že bychom jako na počest tátovu založili fotbalovou jedenáctku, tak jsme to udělali. To je fotbalová jedenáctka, ano, Vladimíra Menšíka. Ano. A vlastně honorář, který dostáváme za ten zápas, tak na konci roku dáváme dětem, který prostě trpí astmatem. Takže letos, teď jsme odehráli 16. zápas. Ano, jo. Teď jedeme na Slovensko a ještě hrajeme v Lanžotě. O Vladimírovi Menšíkovi je známo, že byl výtvarně velice nadaný a statný. Tady v té vaší kavárně je spousta zajímavých obrázků. Já se zeptám, to všechno malovalo? No, tady tyhle věci maloval tatínek, jo? Jsou všechny od něj. Ty jsou všechny od něj. On dokázal jedním tahem prostě začít a skončit, což jako je nepochopitelný. Kdo ho sledoval, nevěděl vůbec, co jako kreslí, než to z toho vyplynulo. My ho všichni známe samozřejmě, zejména z komedii a z tisíce různých filmů, scének a tak dále. Byla jsem doma legrace? Řekl bych, že neustála. Jo? Má to nepřítele, takže my jsme nevěděli, co je pravda, co je sranda. Měl jenom akorát takový ty chvilky, kdy mu fakt bylo blbě, tak to jako vysadil, ale jinak prostě furt prčal. Tak jak byste ho zažili na těch natáčení, ne, tak to vlastně bavil celý štáb, všechny kolegy, jo, tak takhle to bylo i doma, jo. Vy jste byli... Klid byl akorát, když usil po obědě, jo, tak to byl klid. Československá televize je prostě něco fantastického. Co pořadu udělá za rok, co vyplní vysílací hodin, co všecko se dozvíme, na co všechno rádi zapomeneme. Prostě a najednou všichni koukají, co uděláme na konec roku v tu poslední hodinu, aby podle toho nás kritizovali? To už za CK Rakouska. Nějaký statistik zjistil, že když se srazí vlaky, vždycky to nejvíc odnese ten poslední vagon a doporučil, aby ho vůbec nepřipojovali. Doslova po desetiletí si televizní diváci nedokázali představit zábavný televizní pořad bez účasti Vladimíra Menšíka, respektive tedy bez jeho humoru. Já si myslím, že televize by taky měla končit 30. prosince prostě. Bylo by to bezvadný. A Silvestra si udělá 29. abychom do 30. už viděli, jak to dopadlo. Já jsem teď na Kavčích horách ve velkém opuštěném studiu, kde se kdysi točily ty slavné, vzpomínané menšíkovské Silvestry televizní režii Jána Roháče. Miliony diváků na ně vzpomínají s úsměvem a já jsem přesvědčen, že dodnes patří k opravdovým vrcholům televizní zábavy. Za co byste dali Vladimíru Menšíkovi jedničku? Za to, že byl. O něm už bylo řečeno spousty superlativů. Já jsem na něj už vzpomínala, ale čím jsem starší, tak tím víc vzpomínám na to, jak on byl citlivý. On se držel napsané postavy, ale dotvářel jí sám a dával jí tím tu naprostou zemitost a prostě tu pravdivost životní. A ta pravdivost byla i zárukou té komediálnosti, kterou on přinášel. On byl jako dar pro nás všechny, který jsme. Já se na něj těším. A myslím, že zase budeme spolu šťastní. Pane Menšíku, za co byste dal svému tátovi jedničku? Tak on bych měl dostat asi hodně, ale já bych mu dal za to, že vůbec byl a že jsem dneska tady já s váma. Schodu a jsem nahoře. Skvělý a národe milovaný herec Vladimír Menšík žil na tomhle světě pouhých 59 roků. Když odešel, jeho kolega Jiří Sovák řekl, zanechal po sobě úsměv.
řekne se Menšík a lidé, všichni lidé se usmívají. Až obrostená jsme, chytlem druhej dech, žen se nezaleknem, klíďo, píďo, řeknem, nám dech stačí, ať stárnou mladší, my mládne. Já se s vámi, vážení přátelé, tentokrát rozloučím trochu netradičně, a sice pohledem na Hercův rodný kraj. Když se podíváme úplně dozadu, vidíme Menšíkovy rodné Ivančice a obec pod námi se jmenuje Hlína u Ivančic. A tak mě napadlo, že Hlína, no to je vlastně v Čechách od dob pánu Voskovce a Vericha synonymum pro srandu a legraci. Takže rozhledna Vladimíra Menšíka, tak se totiž ta rozhledna jmenuje, stojí opravdu na správném místě. Tak příště zase nashledanou.